Dobrý den, dámy a pánové. Hodiny právě odbyly 18:00, což je neznamenným signálem, protože začíná webinář. Dovolte mi, abych vás srdečně pozdravil. Mé jméno je Petr Špičák a předně bych chtěl omluvit svého kolegu, kamaráda Braňa Riečana, který dneska vás tím webinářem měl provádět. Je to jeho parketa a bohužel nemohl, má jiné pracovní aktivity a tím pádem požádal mě a já se toho velmi rád ujmu a snad vemete za vděk tím, že se vám v tomto tématu budu věnovat a budu se snažit být stejně dobrý jako Braňo a dát vám všechny informace. Úplně na úvod bych vás chtěl upozornit, že ten webinář je nahrávaný, bude vám k dispozici, čili pokud nechcete vystupovat v našem záznamu, tak si prosím nezapínejte kameru, nicméně nevadí nám to, jo, klidně samozřejmě můžete. Pokud chcete, pokud budete chtít pokládat dotazy v průběhu toho webináře, tak já vás poprosím, když tak pište do chatu, já jsem si ho tady zobrazil vedle té obrazovky, čili jsem na něj schopen reagovat, pokud ho dokážu číst. Kdyby náhodou ne, tak se k těm dotazům vrátíme a na závěr je odpovíme a bude tam samozřejmě prostor i pro dotazy, normálně, že si zapneme mikrofony a případně se na to téma pobavíme. To dnešní téma je zajímavé, objevte svět investic ve zlatě, no a budeme se opírat o prezentaci, takže jenom ještě jednou upozorňuji, máme tady záznam, jo, s kterým pracujeme a začnu vám sdílet tu prezentaci, kterou jsem si pro vás tak jako bleskově připravoval, takže doufám, že v ní bude všechno v pořádku a že všechno vidíte. Poprosím jenom u kolegyně, kdyby náhodou, Veroniko, byl jakýkoliv problém, něco nefungovalo, tak dej vědět, jo, a já na to budu hnedka reagovat. Tak, pojďme na to, nestrácejme čas, máme na to zhruba hodinu, já bych chtěl zhruba během 45 minut projít tu prezentaci, je tam hodně informací, tak snad vám budou užitečné, jsou to ty důležité věci, nebo ty věci, které považuji za podstatné a významné a pak ten zbytek toho času bychom měli věnovat těm dotazům. Takže pojďme se podívat, jak vlastně začneme. Takže první slide, objevte svět investic do zlata. Každý velký příběh začíná prvním krokem, to znamená, dneska bychom si měli říct, co tím prvním krokem vlastně bude. Měli bychom si představit, zda zlato, nebo odpovědět na otázku, zda zlato představuje jistotu a stabilitu, jestli tam ta stabilita je a proč si myslíme, že ano, protože logicky asi od nás nemůžete čekat, že budeme říkat, že zlato není stabilní a fakt jako do něho nechoďte, to by se asi nestalo, jo, ale máme k tomu racionální důvody a chtěli bychom vám je dneska předložit a druhé, chtěli bychom dneska prezentovat, co jsou ty první kroky a jak o zlatu uvažovat dlouhodobě. Jak uvažovat, jak ho využít i na střednědobých horizontech, co vlastně pro vás zlato může udělat. To jsou všechno informace, které byste se dneska měli dozvědět. No a nemůžeme začít jinak, než tím, že se podíváme trošičku do historie, protože zlato v té historii nás skutečně provází jako extrémně dlouho. Schválně si zkuste tak sami pro sebe odpovědět, kdy si myslíte, že máme nejstarší zpracovaný nález zlata, jako opravdu jako řemeslně dovedně, precizně vyrobený třeba šperky, ornamenty nebo nějaký předměty. Zkuste si to posadit někam na časovou osu. Je to taková rétorická hra přes online, protože zlato vlastně fungovalo historicky jako univerzální měna. Jo, skutečně obecně lidstvo vlastně mělo kovový standard. Tím, jak se kovy vyskytují v přírodě, no tak měďákama se platili nějaký spotřební zboží a všude ty měďáky fungovaly jako platební prostředek za pivo, jídlo, ošacení, stříbrňáky byly už na něco většího, no a pokud jste byli šlechtici, vladaři, nebo kdybyste byli vysoká církev, tak jste se mohli potkat i se zlaťákem, jo? Případně z více zlaťáky, jo? Ale to už byla opravdu jenom jako smetánka společnosti. Ta historie sahá v podstatě 6,5 tisíce let do minulosti, je nesmírně dlouhá doba. Jenom tak zrychleně na té časové ose bavíme se o pokladu z Varny, jo? To je na břehu Černého moře. Jo, a tam jako v podstatě velmi, velmi jednoduše řečeno se díky radiokarbonové metodě podařilo určit, že opravdu 4,5 tisíce let před Kristem v téhle době už se tam vyskytují prostě nálezy řemeslně zpracovaného zlata, čili pravděpodobně jenom jsme nenašli, ale někde budou asi kousky, které
ti zlatníci se to někde museli naučit, tak už možná stovky let předtím lidstvo se zlatem pracovalo. Nicméně z hlediska historie, tak v první třetině zhruba se objevil Tutanchamon, v druhé třetině Římané, nebo respektive v Judeji zahynul Kristus a z pohledu z historie zlata, tak i Karlštejn je novostavba. Takže jako opravdu ta historie je extrémně dlouhá a v podstatě ona celou dobu nás provázelo zlato v monetárních systémech, nějakým způsobem tam bylo přítomno dokonce i po druhé světové válce, díky takzvanému Bretton-Woodskému systému, tak vlastně zlato tvořilo základ, jo, v podstatě amerického dolaru. Americký dolar rovnal se zlato, byla tam garance, že Američané kdykoliv smění dolary za zlato pro své obchodní partnery, pro centrální banky. Nicméně to platilo až do roku 1971. Jo, je to tady ten okamžik na konci, kdy takzvaný Nixonův šok 15. srpna 1971 prostě se ukázalo, že Američani si těch dolarů vytiskli příliš mnoho na válku ve Vietnamu a že tolik zlata nemají. No a když Francouzi, traduje se, a nenašel jsem, jestli je to pravda nebo legenda, ale traduje se, že když francouzský křížník, který si de Gaulle poslal pro zlato, tak když byl v půlce Atlantiku, takže vystoupil Nixon a řekl, že mu žádný zlato vlastně nedá. No takže v tu chvíli Američané trošku tak na všechny udělali dlouhý nos, jo, a řekli, že prostě zlato je jejich a ať si platí dolarem dál, ale od té doby se dolar a zlato vydali jinými cestami. Jo, takže to je asi to, co jako dneska proč se ke zlatu vlastně dneska vracíme. Jo, proč dneska zlato znovu objevujeme, protože máme za sebou 54 let vývoje s americkým dolarem. Myslím si, že ten vývoj prochází různými etapami. No a podíváme se na to, proč lidé vlastně zlatu věří a co se vlastně děje, jo, dneska ve zlatě. Ten důvod, proč zlato funguje dodnes a proč se k němu lidé vrací, no tak jsou primárně 4 takový z mýho pohledu pilíře. Ta fyzická podstata zlata, prostě to, že nemáte žádný substitut, nemáte žádného zástupce, nemáte žádný virtuální prostředky, prostě když máte zlato, můžete si ho vzít domů, držíte ho v ruce, máte přímo tu hodnotu, jste přímo držitelé té konkrétní hodnoty a máte ji doma, prostě máte ji pod svou kontrolou. O zlatě se uvádí, že je bezpečný přístav a pravdou je, že vždycky v historii zlato fungovalo po 30leté válce, po morových ranách, po všech událostech, vždycky to zlato bylo nositelem hodnoty a putovalo v čase. Jo, to znamená opravdu, jako tohle máme jako lidstvo vyzkoušeno, je to aktivum, které má nejdelší historii a stabilitu svýho vývoje, je nezávislé na měnách, spíš naopak ty měny se odvolávají na zlato a vůči zlatu se nějakým způsobem vyvíjejí a je nezávislé i na té politice. Ano, politici samozřejmě můžou ovlivnit cenu zlata, ale jako v zásadě politici, ať si rozhodují jakkoliv, tak vždycky, když to zlato držíte v ruce, tak v podstatě jste svobodní a můžete s ním konat podle své vlastní vůle. Takže spousta majetků, které lidé třeba v 48. roce drželi a měli je ve zlatě, tak přečkalo to období komunismu, znárodňování, jo, a tady té doby prostě ty rodiny prostě počkali a to zlato od těch dědečků doputovalo a v 90. letech se spoustě rodin hodilo, že prostě ten tradiční majetek, který kdysi měli, takže v něm mohli pokračovat a mohli ho zhodnocovat i nadále. Takže opravdu zlato skutečně historicky prokázalo svoji funkčnost a svoji pevnost. No a my to prezentujeme na obrázku, který bych vám chtěl ukázat. Ten příběh nebo ta pointa toho obrázku je, že v každé době jste si za půl kila zlata mohli koupit vůz střední třídy. Ten, kdo nepamatuje ten rok 1974, tak může věřit, že skutečně tam byly ještě 2 trošku lepší a 2 trošku horší auta. Nicméně, když byste vzali těch 45 000 korun, které tenkrát to vozidlo stálo a vložili byste je do inflační kalkulačky na nějakým veřejným webu, na měšec.cz, kurzy.cz, někde takhle, tak zjistíte, že ta inflační cena je zhruba něco přes 500 000 korun. A v okamžiku, kdy se podíváte na to vozidlo z roku 2024, je to Škoda Octavia, tak zjistíte, že ta hodnota je 720 000 korun. A ten rozdíl mezi tím je nadinflační zhodnocení zlata. To zlato nejenom, že porazilo inflaci v daném době, ale dokonce ji překonalo.
A to teď se vztahuje i na tu relativně nedávnou inflační epizodu, kdy jsme si všichni zažili růst inflace přes 35%, kumulovaně jsme už na 40% a v podstatě zlato i tuto inflační epizodu dokázalo porazit a kdo si uložil finanční prostředky do fyzického zlata před touto inflační epizodou, tak dneska je bohatší, než byl tenkrát. Jo, přestože všichni ostatní ty peníze, tu kupní sílu spíš ztráceli. Pojďme se podívat, co dnes ovlivňuje cenu zlata. A podíváme se na to krátkodobě, to znamená v řádu dnů nebo hodin, dnů, měsíců. Podíváme se střednědobě, měsíce, roky a podíváme se na to i dlouhodobě, co můžete od zlata čekat v rámci let nebo možná i desítek let. Jo? To znamená, proč to zlato vlastně už tisíce let reálně stojí velmi pevně a má skutečně velmi stabilní pozici. No krátkodobě ovlivňuje cenu zlata prostě to, co se reálně děje. Stačí, že vystoupí Donald Trump a oznámí sankce proti Číně a vůbec si nemyslím to, co hlásají české noviny. A propos česká mediální scéna je trošku problematická. Doporučuji, vemte Google Chrome a mrkněte na zahraniční noviny. Britský, americký, Al Jazeeru, Austrálii, Čínu, Indii třeba. Jo? Podívejte se, co se píše všude jinde ve světě a zjistíte, že ten náš pohled je takovej zvláštně iracionální, kdy máme tendenci se jako smát jednotlivým výrokům, jako by jsme Donalda Trumpa nebrali vážně a brali ho za slovo. Nicméně svět ho bere velmi vážně, ale nebere ho za slovo. A Donald Trump prostě zatím, co řekl, že chce Panamu, hele, mají, jo, prostě dělají věci. Nemyslím si, že to je náhoda, myslím si, že to je marketing a že skutečně to dělají v úvozovkách chytře a ta nepředvídatelnost je součástí nějaké taktiky a strategie, kterou získávají body a my se jim smějeme, ale nakonec to budeme my, kdo to zaplatí. Jo? Takže uvidíme v budoucnosti, ale doporučuji skutečně si rozšířit ten obzor a podívat se dneska, pokud nejste jazykově vybavení stejně jako já, to já se s angličtinou docela peru, tak se podívejte přes Google Chrome, ten překlad bohatě stačí a zjistíte, že ten svět je skutečně trošičku jiný a zjistíte, že zlato reaguje na události, které se prostě v tom mediálním prostoru objevují. Jo? Takže první věc jsou prostě ty okamžité věci. Středně době zlato reaguje na ekonomiku. Já jsem si tady schválně vytáhl a mrkněte tady na tu webovou stránku, kterou vám tam ukazuju. Tam se velmi rychle točí takový taxametr během naší prezentace dneska. Tam přibydou další miliony dolarů, možná miliardy, protože opravdu to běží rychle. Já jsem tam vytáhl, jak vlastně dramaticky rychle roste americký dluh. Vidíte, že ta křivka, oni zhruba před rokem přestali zobrazovat, v roce 2022 to přestali zobrazovat graficky, protože to bylo příliš strašidelný. Dneska to tam mají skutečně jenom jako číslo. Nicméně, když se podíváte, tak loni 8.4.24 ten dluh byl 33 bilionů. Už letos v červnu to bylo téměř 37 a teď už jsme na 37,5, jo? Takže myslím si, že do konce roku určitě těch 38 bilionů jako tam naroste, protože už jenom ten dluh sám o sobě už jako zrychluje tu jako dynamiku svého růstu a už se začíná mluvit o tom, že ten dluh není jako splatitelný. Jo? Že to bude docela problém, proto se snižuje hodnota dolaru, jo? Ono to má spoustu dopadů a jako v té ekonomice se něco děje, je to evidentní, dějou se prostě změny, které tady historicky nebyly, no a ty mají samozřejmě primárně ten dlouhodobý vliv na vývoj ceny zlata. Ten extrémně dlouhodobý vliv, ty roky a desetiletí, tak to je samozřejmě otázka těžby. U zlata je potřeba si uvědomit, že spodní hrana, spodní hodnota zlata je vlastně definovaná náklady těžby. Prostě v okamžiku, kdyby cena zlata klesla pod náklady, za kterou se to zlato umíme vytěžit, tak by nikdo to zlato ze země nedoloval, nedobýval by ho, no a tím pádem by ho bylo méně a zase by ta cena letěla nahoru. Takže zlato má z té spodní strany poměrně stabilní jako
podporu a ta podpora docela roste, protože ty náklady na těžbu se docela prudce zvyšují. Nám se jako lidstvu podařilo, a máme za sebou takovou zvláštní etapu, kdy my jsme vlastně vytěžili 4/5 dosažitelných zásob. Když si vezmete všechno zlato, na Zemi je zlata dost, jeho jako skutečně v zemském jádru, jo, určitě je zlata hodně, ale problém je, že zlato je rozptýleno a nemáme lokality, kde by se nám dařilo efektivně těžit. A my jsme vlastně 1/3 všeho, co jsme vytěžili, tak jsme vytěžili od starověku zhruba do 50. let minulého století a v druhé polovině minulého století se nám podařilo vytěžit další 2/3 z zásob zlata. Takže bylo to díky změně technologie, amalganizace, jo, tam se používají, vzpomenete si na školu, Lučavka Královská, jo, která rozpouští zlato, čili začali jsme to zlato dobývat mnohem náročnější cestou, ekologové to milují, jo, objevuje se tam rtuť a podobné záležitosti, jo, takže nic moc hezkého. Každopádně v těch 50. letech jsme těžili naleziště, kde se vyskytovalo třeba 80 gramů z tuny rudy, takže si představte tunu rudy, dejme tomu kostku metr krát metr, on to nebyl celý metr, bylo to o něco menší, jo, a z takové kostky jsme vytěžili 80 gramů. Dneska se průměrně těží méně než 1 gram z tuny. To znamená, aby jsme vytěžili stejných 80 gramů jako v 50. letech, tak těch kubíků tam musíme vložit 80. Jo? To znamená, celý ten technologický vývoj, celá ta úžasná dovednost, kterou jsme se jako lidstvo za posledních 50-70 let posunuli, tak se vlastně projevuje v tom, že umíme těžit stále efektivně, ale umíme těžit jako mnohem jalovější rudy, no a už nám taky nic jiného nezbývá. Jo, čili reálně náklady na těžbu docela dramaticky rostou poslední dobou, jo, respektive neotvírají se nové doly, respektive tím, jak roste cena zlata, tak se začínají otvírat doly, protože mnohé doly, které byly úspěšné, tak už se zavírají, už je prostě vytěženo a to je něco, co skutečně tu cenu zlata bude posouvat dlouhodobě ji bude posouvat nahoru. Občas jsou takový ty dotazy, až budeme těžit zlato ve vesmíru, já se na to nesmírně těším, protože představte si, kolik bude stát kousek zlata dovezený z vesmíru. Si představíte, kolik stojí měsíční hornina, to je možná nějaký relativně obyčejný šutr, jo, ale už jenom ty náklady na tu dopravu jsou tak gigantický, že až v jednou budeme těžit zlato ve vesmíru, tak to bude opravdu brutální cena. Osobně si myslím, že nejdřív budeme těžit zlato třeba pomocí robotů pod hladinou moře, jo, někde v šelfech těch řek, jo, v těch deltách, jo, tam někde budeme schopni. Otázka je, co to bude dělat ekologicky s tím místním ekosystémem, jo, čili ono ty náklady na to nebudou úplně malé a tím pádem se to zase bude muset projevit do ceny zlata. Pro vaši představu, tenhle obrázek ukazuje, jak se vlastně zlato umísťuje na trzích. Zhruba necelou polovinu toho vytěženého zlata máme ve špercích, zhruba 35% je v investičním zlatě, necelou půlku z toho drží centrální banky, takový ty velký 12-kilový slitky, on je to 12,5 kg, 400 uncí, je to trošku víc jak 12,5 kg. Vždycky, když vidíte ty filmy, kde ti chlapíci kradou to zlato v těch bankách a dají si do tašky 20 slitků a 20 cihliček a pak si tu tašku hodí, tak když si představíte, že každý ten slitek má 12,5 kg krát 20 cihliček, tak je to 1/4 tuny, takže chlapec s tím sice běží, jak kdyby v tom nesl kecky z posilovny, ale reálně tam nese klavír, jo? Takže ono ta představa, jo, je občas docela jako vtipná v těch filmech, no a jenom taková spíš jako na odlehčení, no a zbývá nám nějakých 15-17%, které mizí v chemickém a zejména elektrotechnickém průmyslu. Odhadují se zásoby na nějakých 53-55 tisíc tun, které jsou ještě k vytěžení. Jo, samozřejmě umíme to, těžíme každý rok zhruba 3,5-3900 tun, teď se blížíme ke 4 tisícům, uvidíme, zda se nám to bude dařit, protože bohužel ta těžba zlata, to není tak jak jste ze školy, jo, jeden dělník vykope 3 metry příkopu za hodinu, kolik dělníků musím dát, aby to bylo za 10 minut, tak takhle to jako bohužel v reálu jako nefunguje. Jo, nicméně ty náklady na těžbu nám pravděpodobně do budoucna budou přinášet prostě určitě porostou. Myslím si, že zlato budeme těžit i do budoucnosti, ale bude to náročnější, těžší, bude se těžit ve větších hloubkách, z většího množství zeminy, jo, bude to prostě náročnější proces. A tím pádem se musí projevit v ceně.
To, že to tak je, dokládá obrázek, na který se teďka díváte. Je to vlastně porovnání vývoje ceny zlata versus vývoj těch těžebních nákladů, protože samozřejmě mezi těžbou rudy a výrobou zlata je ještě sakra rozdíl, jo? Protože to je stejný, jako když se díváte na burzu a vidíte cenu ropy, no ale mezi ropou a benzínem, který tankujete do auta, no tak taky je docela doprava, technologický proces, jo? Celá distribuce, jo? Či tam ještě spousta nákladů a samozřejmě to tu cenu celou ještě posouvá do úplně jiných dimenzí. No a aktivovaly se nám centrální banky. Tohle je docela zajímavý graf, my ho ukazujeme poměrně pravidelně, protože on jako ukazuje, co se ve světě změnilo. A velikost té změny, ona není na první pohled viditelná, ale na tomhle obrázku je vidět docela pěkně. To jsou vlastně součty, kdy centrální banky nakupovaly nebo prodávaly zlato. V zásadě každý rok nějaká centrální banka zlato prodává, každý rok nějaká centrální banka zlato kupuje. No a když přesahují ty nákupy, tak je to zlaté, jde to nahoru. No a když přesahují ty prodeje, tak je to modré a jde to dolů. No a je vidět, ty údaje máme od roku 1950, a je tady vidět, že skutečně v těch 50. letech centrální banky spíš akumulovaly zlato, jo, protože se otevřely ty možnosti těžby. Nicméně zase je vidět, že v těch 90. letech, zhruba od roku 89 do roku 2004, jo, tady někde 2003, tak se zlato docela výrazně prodávalo. Je to doba, kdy i Česká republika se zbavila svého zlatého pokladu, který se skládal z prstýnků a náušnic našich prababiček a babiček, tak tehdy jako na budování republiky spousta lidí přispěla, nicméně bylo rozhodnuto, že zlato je relikt minulosti a tehdy to byl módní trend. Skutečně jsme byli přesvědčeni, že všechno bude na internetu a že to zlato vlastně končí. Jo? Nicméně se ukázalo, že spousta věcí, které jsou na internetu, tak stejně rychle jako umí vzniknout, umí i zaniknout. No a najednou se stalo to a zejména po roce 2008 vidíte tady ten zlom, kdy jako centrální banky radikálně začaly nakupovat zlato. No a zejména v okamžiku, kdy v roce 2022 nebo v těch letech začíná konflikt na Ukrajině a Západ zabavil Rusku jeho devizové rezervy, tak najednou si spousta bank uvědomila, že to Američani a západní Evropa může udělat vlastně komukoliv. No a centrální banky začaly nakupovat zlato jako nikdy předtím. Skutečně v posledních letech jako zájem centrálních bank je obrovský, nakupují v podstatě Čína skupuje zlato jako neskutečným způsobem, což samozřejmě vyvolává tlak na růst ceny a dneska samozřejmě, protože být v dolarech nebo ve zlatě je docela významný rozdíl a myslím si, že skutečně ten impuls byl, kdy ten okamžik, kdy se dolar použil jako zbraň, a vlastně ve snaze poškodit Rusko se nám podařilo ten zpětný ráz, poškodil i důvěru v dolar, jo? V důvěru v ten monetární systém, v tu nezávislost, v tu bezpečnost. No a v tu chvíli spousta zemí samozřejmě reagovala, hele, co když to udělají i nám, protože tu záminku si můžou najít potom jakoukoliv. A to je něco, s čím jsme úplně nepočítali, nicméně se to děje. Centrální banky skutečně nakupují, schválně jenom pro vaši představu, kolik mají centrální banky v rezervách, ty čísla už jsou mírně vyšší, protože se dokupovalo. I Česká republika už má trošku víc, ale patřili jsme opravdu, myslím si, že kolegové v České národní bance, jsem to řekl tak hodně vzletně, jo, že jako Česká národní banka prostě počítala s tím, že koupíme euro, tak se už moc jako nestarala. Nicméně teď, když to vypadá, že to euro hned tak nebude, jo, protože není důvod se hlásit k tomu společnému dluhu, tak pan Michl v České národní bance docela radikálně nakupuje a už se blížíme, už jsme někde přes 64 tun, to znamená skutečně ten podíl v České republice roste. I Polsko už se blíží ke 20% a aspiruje na to, že podíl zlata v jeho devizových rezervách bude ještě vyšší. Jo? Takže to je něco, co se jako děje skutečně. ČNB jako začala ty zásoby poměrně razantně navyšovat. Já jsem si tady dal vyjádření pana Michla a líbí se mi, že on vlastně říká, hele, sázíme na pravidelné nákupy, využíváme tak efektu průměrování ceny, pravidelně v každém čtvrtletí něco zhruba koupíme, nečasujeme trh. Tohle bych doporučoval i investorům, aby investovali pravidelně, postupně, bez nějakých spekulací. Je to nejvyšší autorita v bankovnictví, kterou dneska v České republice máme, guvernér České národní banky, a on vlastně říká něco, co je velmi jednoduchou, ale
léty ověřenou strategií, že prostě když jako čekáte na okamžik, kdy koupit nejlépe, tak velmi často ho minete. Velmi často říkáte, hele, ono to ještě klesne a ono to neklesne, ono to roste, jo, a je to vlastně dražší a dražší a jako velmi snadno jako dospějete do bodu, kdy vám vlastně ta nejlepší příležitost uteče. Takže pojďme se teďka bavit už teda víc o zlatě, pojďme se teď z té ekonomické části posunout do toho, proč vlastně lidé kupují zlato. My jsme detekovali takových 7+1. Proč +1? No protože profit. Profit je tam vždycky. Všichni, když kupují zlato, tak na zlatě chtějí vydělat. Neslyšel jsem nikoho, kdo by kupoval zlato bez ohledu na to, jestli na něm chce nebo nechce vydělat. Ale je tam ještě u fyzického zlata, teď se nebavím o derivátech, o ETFkách nebo finančních produktech, které se odvolávají na zlato. To jsou všechno produkty, které říkají, je to zlato třeba v Londýně, ale reálně ho jako nemáte. Jo? Prostě ani nemáte šanci ho mít, ani si ho nemůžete poslat domů. Nikdy na to zlato nedosáhnete. Jo? Vždycky ho jenom zobchodujete, čili vy vlastně nevíte, jestli skutečně jste koupili zlato a to zlato tam fyzicky je, anebo jenom ten partner vám jako říká, hele, pojďme se dohodnout, že my vám to zaplatíme, jako by to bylo zlato, ale sám to zlato vlastně nedrží. Jo? To je ta podstata toho rizika, který tam je. Čili když se budeme bavit o fyzickém zlatu, tak zaprvé je to ta fyzičnost té investice. Čili ta schopnost, pokud si to zlato vezmu domů a Ibis in Gold, chvilička reklamy, prosím, Ibis in Gold ze všech svých produktů umí do 48 hodin expedovat zlato a poslat vám ho domů. Jo, to znamená, bavíme se vždycky jenom o fyzickém zlatě u nás. Jo? Takže máte to zlato doma, pošlete si ho domů, máte ho pod svou kontrolou, vy se rozhodnete, co s ním budete dělat. Zlato dlouhodobě uchovává hodnotu a to už jsme se bavili s tou historií 6,5 tisíce let. Vlastně neexistuje fond, který by měl takovou historii, ani nemůže. Jo? Prostě je to nejdelší monetární nástroj, který jako máme. Zlato má nesmírně vysokou likviditu. Je to i důvod, proč to kupují centrální banky. Protože prodat zlato je prostě velmi snadné, velmi rychlé a je to taková ta nejlikvidnější rezerva. Jo? Dokonce, myslím, Juraj Karpiš říkal, že to je 5. nejlikvidnější aktivum na světě. Funguje jako protikrizová pojistka. Když jde všechno z kopce dolů a najednou se začne něco sypat, dějou se události, které jsou nebezpečné, tak to zlato má tendenci jít proti tomu nahoru a tím pádem vlastně stabilizuje vaše portfolio. Funguje vlastně jako druhá noha. Jako nikdy, není dobré stát na jedné noze, čili není dobré mít jenom zlato nebo jenom akcie, jenom něco. Jo, vždycky je dobré mít rozložený ten majetek ve více aktivech. Už naše babičky říkali, nenoste všechna vajíčka v jednom košíku, čili v okamžiku, kdy máte rozloženo, tak samozřejmě vždycky něco klesá, něco jde nahoru, ale to zlato vám vlastně vytváří tu stabilitu tím, že v těch dobách krizí poměrně dramaticky roste a v dobách bezpečí a míru tak prostě drží hodnotu, protože je zdola podepřeno těma těžebníma nákladama. Docela zajímavou vlastností je anonymita vlastnictví. Pro spoustu klientů přenos dědictví, jo, přesun majetku v rámci rodiny, jo, to jsou všechno věci, prostě zlato není evidovaný a dneska je to jeden z posledních instrumentů, kde se vám prostě velký bratr nedívá přes rameno. Samozřejmě, když ho kupujete, tak banky vědí, komu poslali peníze, my taky víme, komu jsme to zlato poslali. Ale v okamžiku, kdy vy se rozhodnete ho dát svým dětem, vnoučatům, někam ho poslat, někomu ho předat, tam už ta stopa končí. Jo, to znamená, není zlato dohledatelné v tomto smyslu. Náš marketing říká, že zlato je nejstabilnější úložiště peněz. Nejsem úplně nadšený z toho nejstabilnější, protože znáte to, každá liška chválí svůj ocas, tak my chválíme zlato, ale pravdou je, že jako skutečně tu historii, kterou má zlato a tu zkušenost, kterou má lidstvo se zlatem, ta je tak hluboko vepsaná, že asi těžko bychom hledali možná diamanty, ale myslím si, že doba výroby umělých diamantů to docela změnila. Umělé zlato je nereálné, jo? Je to Mendelová tabulka prvků. Myslím si, že ani v tokamaku někde v těch urychlovačích si jim ještě nepodařilo vyrobit zlato. Myslím si, že teď pracují na transformaci vodíku v helium, jo, nějaká fúze a uvidíme, jestli se to podaří, ale než se dostaneme na tu 70, na tu druhou stranu té Mendelovy soustavy prvků, tak si myslím, že bychom museli umět vytvářet podmínky, jako vznikají při výbuchu supernov a to se nám asi na Zemi úplně tak nepodaří. Jo? Takže to nebude tak jednoduchý. No a hlavně investiční zlato je osvobozeno od daní. A to je docela důležitý parametr. Fyzická osoba
ani DPHčko, ani daň z příjmu, prostě zlato fyzické, investiční fyzické zlato, má svůj vlastní režim, jo, nemá tam žádný časový test, funguje velmi bezpečně a pro klienty je velmi atraktivní z tohoto důvodu. To jsou ty důvody, proč lidé kupují. Vždycky je tam ten profit, ale je tam spousta důvodů, proč ty další, nebo proč si to zlato koupit. No a pojďme se podívat na rizika, protože každá mince má dvě strany, no tak pojďme se podívat, hele, poznáte pravé zlato? To je docela těžká otázka. Můžete to zkusit magnetem, jestli to, co je před váma, je zlato, ale když se vám zlato přilepí k magnetu, tak máte problém. Dámy, nedoporučuji testovat šperkovnici, mohli byste si pokazit den, jenom upozornění, ať nejste vyděšení, když máte takovýto pružinový zamykání, jo, třeba na řetízcích, tak tam bývá kovová pružinka, tak to se přilepí, ale samostatný řetízek by se vám k magnetu přilepit neměl. YouTube je plný videí, kdy takový to, já teď nechci se dotknout Turecka, jo, ale prostě tam je to takový typický, že vám tam nabízí to levnější zlato a když vytáhnete magnet, tak ty řetízky nebo prstínky skáčou prostě jeden za druhým a na ten magnet reagujou. Takže se zlatem to má občas relativně málo společného. Samozřejmě můžete využít starověkou metodu průbířského kamene a kyseliny, nejmodernější metoda, bas, rudice, spektrometry. Jo, můžete si otestovat zboží spektrometrem. Skvělá záležitost. Problém je v tom, že to jsou všechno povrchové testy. Dokonce i ten spektrometr, tak oni už jsou dneska tak daleko, že když to ti padělatele udělají galvanickou metodou, elektrolýzou, pokovením, jo, prostě to zlato nanesou specifickým procesem, tak ten spektrometr to pozná. Jo? To je jako geniálně udělaná záležitost. Nicméně, pokud to udělají plátkováním, to znamená, že nanesou takový ten tenonkej plátek zlata, který se používá třeba při pozlacování starých rámů obrazů, soch, jo, různých předmětů, tak prostě ani ten spektrometr nemá reálně šanci prostě prosvítit tu vrstvičku zlata. Padělatelé dneska používají wolfram, případně iridium. Podívejte se, jak blízká měrná hustota, když se podíváte, jo, jak je to velmi blízko sebe, čili relativně snadno se to dá padělat. To, že se to děje, dokazují novinové články, které vychází, už tam ani nedáváme všechny, protože se to děje relativně často. No protože když mrknete na AliExpress, Wish, Temu nebo nějaký prostě takový ty portály, prodejní portály, kde se dá koupit úplně všechno a zadáte heslo Gold Bar nebo Gold Coin, tak zjistíte, že skutečně soudruzi z Číny dodávají reklamní předměty k nerozeznání od originálu, dokonce jsou pokovené 24-karátovým zlatem, takže právě ani ten spektrometr nemusí mít svoji šanci. Vyberete si tam dodavatele, vyberete si gramáž a máte zlato, co svět neviděl. Jo? Takže jenom pozor na to, kupovat zlato z druhé ruky nemusí být nejbezpečnější, nebo nějak jako levně to zlato, ale dneska ti šikovní podvodníci vám ho neprodají levně, jo? Oni naopak docela drží ceny. No a pacha, samozřejmě, když budete chtít certifikát, tak když budete chvilku hledat, tak najdete i Číňana s certifikátem, jo? Takže jenom pozor na to, prostě se to děje. Klasicky, na co si dát pozor, jakým způsobem se jako bezpečně chránit, no tak nejlepší varianta je nakupovat prostě nový zlato přímo od výrobce, jo, což je docela důležitý. Pozor, v Čechách se často používá terminus technicus garance původu, což je asi taková varianta, jako když vám řeknu, hele, vím, od koho jsem to zlato koupil, nebo mám telefon na toho, kdo mi to prodal. Byla-li to jeho občanka nebo jeho telefonní číslo. Já to vždycky přirovnávám k velkému technickému průkazu. Prvodržitelství znamená, že jste prvním majitelem toho vozu. Jo, že v technickém průkazu jste zapsáni jako první majitel a vy jste ten, kdo ten vůz přivedl na trh. V okamžiku, kdy máte garanci původu, no tak jste třeba 3., 4. nebo taky 50. majitel. S tím autem to přirovnání trošku kulhá, protože auto se opotřebovává, zlato samozřejmě ne, ale to riziko, že někdo před váma udělal chybu a do toho procesu se dostal slitek, který se tam dostat neměl, protože ho zobchodoval někdo nějak jinak,
to tam prostě už v tu chvíli není nenulové, jo, zjednodušeně. Takže pozor na to, doporučuji prvodržitelství, doporučuji si hlídat bezpečnostní prvky, jako je Veriscan, případně preciznost ražby, za chvilku to ukážu, a samozřejmě platí cokoliv pro výběr obchodního partnera. Velikost, tradice, smluvní záruky, hele, takový to čísto slabým písmem ve smlouvách, jo, takový skutečně rozlišovat, co máte jenom jako příslib na webu, že vám to někdo říká, a co máte napsáno reálně ve smlouvě, jo, a udělat, otestovat si toho partnera, udělat zkušební nákup, zkušební prodej, vyzkoušet si, jak ty věci fungují. Prostě platí, že nejlevnější zboží nemusí být to nejlepší, protože zrovna u zlata rozhoduje ne ta prodejní cena, za kolik to koupíte, ale za kolik to dáte do výkupu, za kolik to prodáte. To je ten okamžik, kdy realizujete zisk. A to je dobré si uvědomit. Takže pojďme se podívat na ty partnery. Přátelé, dovolte mi, abych vám krátce představil společnost Ibizin Gold, kdo vlastně jsme a co vlastně přinášíme. Jsme česká společnost s mezinárodním působením. Vidíte tam naši provozní centrálu v Moravských Budějovicích. Jsme oficiální partner Britské královské mincovny a švýcarské rafinerie Pump a jsme v tom unikátní. A když říkám jsme partner, tak to neznamená, že my to o sobě prohlašujeme. Klidně běžte na web Pumpu nebo Britské královské mincovny a najdete tam přímo, kde oni říkají, hele, kdo nás prodává, tak jsme tam uvedení jako oficiální distributor. Pokud vím, dělám to už 5 let, tuhle práci, tak nikdo, teď jsme něco přepli, nevím, jestli se vám taky takhle rozhodila obrazovka, ale mně se tady objevilo něco jiného. Tak uvidíme. Vidíte standardně prezentaci, nebo se vám rozhodil obraz? Já vidím prezentaci. Super, tak budeme pokračovat. Vidíme pořád dobře. Vidíte pořád dobře, tak já tady mám teďka takový jako karetní seznam všech slajdů, který mám pro vás připravený. Tak uvidíme. Budu se snažit pokračovat v prezentaci. Každopádně, když se vrátím k tomu, co jako říkám o firmě nebo o společnosti Ibizin Gold, tak to, co je zajímavé, my jsme na těch stránkách uvedeni skutečně jedinečně. Jo? To znamená, nevím o žádným jiným partnerovi v České republice, ke kterému by se ten výrobce hlásil. Že by říkal, to je náš dealer. Spousta firm říká, hele, nakupujeme u výrobců, jasně, to může říkat kdokoliv, ale jako ten výrobce, že by řekl, ano, toto je náš distributor, tak to jsme tam nenašli. A to je docela důležitý parametr. Společnost Ibiz je 27 let na trhu, víc než 100 000 klientů, víc než 300 obchodních partnerů, společností, firem od těch největších, Generali Česká, Capitol, Partners, nemůžu všechny vyjmenovat, jo, OK klient, jo, těch firm je prostě spousta, čili skutečně jako jsme v tom zajímaví. A proč si nás klienti kupují? No primárně my garantujeme prvodržitelství. Přímo ve smlouvě garantujeme, že prostě klient je prvním majitelem slitku a už z principu prostě prodáváme pouze slitky, které přímo vozíme a z našich zásob jdou k zákazníkovi. Tím, že držíme sklady, tak samozřejmě jsme schopni expedovat velmi rychle. Čili když u nás kupujete zlato, tak my do 48 hodin expedujeme slitek, jo, potřebujeme 1 den na balení, jo, případně výkupu, to je ten opačný pohyb, jo, to pak souvisí s garancí, tak máme 24 hodin, jo. Naše obchodní filozofie je, že klienty nezatěžujeme s žádnou negativní motivací. Neděláme žádné podmínky, závazky, prostě velmi jednoduše klient pošle peníze, nakupuje zlato, nepošle peníze, nenakupuje. Nic se neděje, nic netratí, nic mu nechybí, jo, prostě nemáme žádné negativní sankce ve smlouvách a velmi snadno si to můžete ověřit. Nabízíme u těch spořících produktů, nabízíme trezorování zdarma, čili pokud zákazník chce, ono to vychází z jednoduché logiky, prostě když nakupujete slitek postupně, tak než ho koupíte, tak on musí být u nás. A nám je v zásadě jedno, jestli ho kupujete, jestli u nás leží předtím, než ho koupíte, nebo potom, až ho koupíte, čili začali jsme zákazníkům nabízet trezor zdarma, bez jakýhokoliv časového omezení, dokonce, když pak nastanou ty nejsmutnější události v životě, tak třeba ti potomci, kteří zdědí ten účet, tak pokračují v tom a nechávají si ty slitky u nás. Je to velmi efektivní a dá se s tím velmi snadno pracovat. A hlavně díky tomu, že jsme navázáni na tu rafinerii
a že prodáváme pouze prvodržitelské slitky. To znamená, my když vykoupíme, tak vždycky ten slitek posíláme zpátky do rafinerie. Jinými slovy, naše výkupy nejsou závislí na našich prodejích, což je docela podstatný rozdíl. Představte si firmu, která prodává, teď to zlato vystřelí nahoru, takže počet lidí, kteří kupují, tak jako začne mírně zpomalovat, ale začnou přibývat lidé, kteří v tu chvíli chtějí realizovat zisk a prodávají zlato. No a jak vám roste ten počet prodávajících a ubývá těch kupujících, no tak najednou ty firmy se dostávají do finančních potíží, protože najednou nemají ty peníze z těch prodejů na výkup toho relativně drahého zlata v tu chvíli. Jo? To znamená, ty firmy musí udržet ten prodej, aby mohli vykupovat, jo? A to není vůbec žádná sranda, jo? Takže u nás ta logika, že my vlastně naše prodeje a naše výkupy nejsou vůbec spolu jakkoliv provázány, tak si myslím, že je obrovskou výhodou. No a díky tomu společnost Wissing Gold posunula zlato do 21. století. A tohle myslíme úplně vážně, protože se nám to skutečně podařilo. Začneme od toho ověřování bezpečnosti. Rafinerie Pump, kterou oficiálně zastupujeme a distribuujeme, tak je vlastně dneska má nejbezpečnější zajištění ověření pravosti. Oni totiž pracují s mikrodetailem, prostě od roku 2016 všechny slitky 100% skenují a my máme pocit, že to je hladký, naprosto jako precizně vyleštěný zlato, ale když to hodně zvětšíte, tak zjistíte, že na tom zlatě je prostě nějaká povrchová struktura, která není daná technologií výroby, to je daná vlastnostmi toho materiálu, je to jako otisk prstu. Proto taky ten prst je, nebo ty papilární čáry jsou součástí té symboliky té technologie Veriscan a vy vlastně velmi jednoduše iPhonem můžete vyfotit slitek, který máte před sebou, který jste od nás koupili a velmi jednoduše si můžete ověřit pravost, protože ta technologie prostě porovná slitek, který máte před sebou s tou mikrostrukturou, kterou naskenovali ve výrobě a vlastně dokážu vám dát odpověď pravost, nepravost, jo? A funguje to velmi dobře. Jo, takže skutečně jako mám to ověřeno, jo, předvádím to pravidelně na setkáních a školeních a tohle je technologie, která skutečně zabezpečuje, je to nejvyšší level nedestruktivní technologie, jak to ověřit. Britská královská mincovna, Veriscan je patentovaná technologie pumpu, jo, Britská královská mincovna nic takového nemá, ona pracuje trošku na jiném principu. Oni pracují na principu preciznosti ražby a takových těch optických jevů. To znamená, jestli si vzpomenete na ty pohlednice z jedné strany pejsek a když jste se dívali z druhé strany, tak tam byla kočička, pánové si vzpomenou oblečená a neoblečená, tak britská královská mincovna na svých mincích prostě používá tyto jevy, takže ty vlny se jakoby pohybují, jsou tam mikrotexty a v kroužku, v tom kolečku, v patě pláště, to je bojovnice Británie, tak z jedné strany vidíte visací zámek, z druhé strany trojzubec a na tom štítě, jak je ta britská vlajka, tak je tam dvojité šrafování, čili skutečně potom, když se na to podíváte, tak ta mince je ověřitelná, jo, jsou to prostě bezpečnostní prvky, ať už PAM nebo britská mincovna, které jsou přímo na tom zlatě. Není to prostě nějaký hologram jenom nahranej na povrch nebo obalová technika nebo něco, co se k tomu zlatu přidává. Je to přímo, souvisí to přímo s tím výrobkem a je to prostě nejvyšší level zabezpečení. Nám se vlastně podařilo, Wissing Gold vytvořil vlastně jednoduchý příběh. My jsme začali klasicky jako všichni jednorázovým nákupem, jo, ale jednorázovým nákupem prostě klienti kupují spíš menší slitky. U zlata platí, že prostě menší slitky jsou méně výhodné než ty velké, prostě ta výhoda z velikosti u zlata hraje významnou roli. No tak jsme přišli s e-plánem Profi, kdy vlastně to, co jste si mohli koupit jakoby v e-shopu, jako jednorázově, no tak stejné zboží nebo obdobné zboží si můžete koupit jakoby na splátky. To znamená podle denní ceny, vždycky, když pošlete peníze, IBIS funguje hrozně jednoduše, každý den večer zveřejní ceny na druhý den a druhý den, když do 11 hodin doputují peníze, no tak my nakoupíme zlato. Jo, odpoledne pak řešíme výkupy a zase večer zveřejníme ceny na další den a takhle jedeme každý pracovní den. No a vlastně zákazník prostě tak, jak chce, tak posílá peníze, my mu nakupujeme zlato a vždycky, když
postupně po těch gramech třeba nakoupí velký slitek, tak mu ho buď to pošlem domů, nebo ho může nechat u nás v trezoru, to už záleží na něm, co mu víc vyhovuje. Takže jsme vytvořili model, jak zákazníci můžou akumulovat finanční prostředky do fyzického zlata, jestli vyberou konkrétní slitek a počet kusů nebo mincí a vlastně nakupují to větší zlato. Velmi funkční, velmi úspěšné, do dneška je to produkt, kterýho máme nejvíc sjednáno, nicméně má i své nevýhody a jedna z nevýhod se ukazuje třeba teďka. Představte si, že jste před 5 lety začali na slitku, který stál 34 000 korun, třeba unce, a dneska ta unce stojí 85. Takže vy jste mířili na slitek, který jste chtěli postupně nakupovat a během třeba 2 let ho koupit, 24 splátek, no jo, ale najednou ta unce stojí 2x tolik. Jo, a vy vlastně, abyste ji koupili, tak ji musíte dohánět. Jo? Takže najednou ta cena zlata vám trošku utíká, takže taky vás to jako mírně limituje. No a hlavně, vy když koupíte celý ten slitek, tak když ho pak chcete prodat, no tak představte si, že ta unce stojí 80 000 a vy potřebujete 20 nutně, jo, a najednou jako neulomíte rožek, jo, abyste prodali jenom půlku nebo jenom jako třetinu. Jo, to znamená, vždycky musíte, vlastně ten slitek je ten nejmenší lot, který můžete obchodovat. Jo, to znamená, je to fajn, je to super, když víte, co chcete koupit a chcete to koupit třeba jako dárek nebo dlouhodobě to máte pro vnoučata, super, ale prostě musíte mít tu sílu to koupit. No a my jsme přišli jako s modernějším řešením. A propo, ty jednorází vždycky posíláme domů, tam jiná varianta není. U toho profíka, tam si to klient vybírá, vždycky když dospoří, tak buď to si to může nechat poslat domů, anebo pokud chtěl, mohl to nechat ležet u nás v trezorech. Ale nám se ukázalo, že velká část klientů, zejména těch, kteří si kupovali menší slitky, tak to zlato nechává ležet u nás. A když jsme nad tím přemýšleli, tak jsme přišli na to, že vlastně nutíme klienty kupovat ty menší slitky. My si za chvilku ukážeme, co se tam vlastně promítá. No a přišli jsme s modernějšími produkty, s iPlánem Gold, s iPlánem Rentier, které vlastně i běžnému zákazníkovi umožní nakupovat velký slitek, kilový, prostě za nejvýhodnějších podmínek, čili máte výhody jako 2,5 milionový investor, i když platíte 100 korun, ale vlastně kdykoliv můžete odprodat, nakoupit, můžete si vzít menší zlato domů, kdykoliv si s tím můžete dělat cokoliv, co vlastně potřebujete. A dostáváme se do toho, jak vlastně do zlata vstoupit, jak to zlato začít nakupovat. A začneme v obecné rovině. Taková jednoduchá otázka. Máte před sebou dva cenové grafy vývoje ceny zlata. Je lepší nakupovat podle obrázku vlevo nebo podle obrázku vpravo? Řečnická otázka. Vybral jsem si jenom dva historické okamžiky ve vývoji ceny zlata. Jinými slovy chci říct, že se to nedá časovat. Že prostě nejlepší varianta, jak nakupovat zlato, ten neznáme tu budoucnost, ani já ji neznám, nikdo. Jo? Nejlepší varianta, jak nakupovat zlato, je nakupovat pravidelně, tím pádem nakupujete vlastně za průměrnou cenu, jednou koupíte draho, jednou levně, jednou draho, jednou levně, ve finále nakupujete za průměrnou cenu a tím pádem vlastně nakupujete výhodně a naopak můžete občas trefit, že když ta cena zlata klesne, tak v tu chvíli můžete jako přikoupit a posílit tu pozici, to znamená dá se na to zaměřit a vlastně ten nákup řešíte jako velmi chytře. A tím, že takhle postupně akumulujete finanční prostředky, no tak ty čísla jsou velmi rychle zelená a velmi rychle vám nabízí poměrně atraktivní zhodnocení, protože je vidět i na té křivce, že to zlato dlouhodobě roste. Je potřeba si ale uvědomit, že zlato je z principu, je to komodita, tak je zatíženo spreadem. Pojďme si vysvětlit, co to je spread, kde se vlastně bere. Spread v zásadě znamená, že vždycky máte dvě ceny, prodejní a výkupní cenu. Prodejní cena, to je ta cena, za kterou to koupíte. Vždycky to přirovnávám, třeba když jdete směnit koruny na eura nebo eura na české koruny pro kolegy ze Slovenska, tak když jdete směnit měnu, tak ten směnárník vám dá nějaké peníze a když si to rozmyslíte a za 5 minut se vrátíte zpátky, aniž by se ten kurz pohl a vracíte ty peníze a říkáte, hele, vrať mi tu původní měnu, tak už ten kurz je jiný a dostanete méně peněz. Jo? A ten rozdíl mezi tou prodejní a výkupní cenou, tak tomu se říká spread.
A ten spread u zlata je poměrně rozdílný a je důležité si uvědomit, jakým způsobem funguje. To znamená, bavíme se o tom rozdílu mezi prodejní a výkupní cenou. Vy vždycky nakupujete za prodejní cenu, za tu cenu, za kterou vám to prodá IBIS nebo jakákoliv jiná společnost, a vždycky dáváte zpátky do výkupu za tu výkupní cenu, která v okamžiku, kdy to nakupujete, tak je nižší. Ale tím, jak potom ta komodita roste, tak samozřejmě překoná tu prodejní a už jste v zelených číslech už vyděláváte. Co má vliv na tu cenu? Tak v první řadě jsou to náklady. Když máte nějaký ETF nebo nějaký finanční produkty nebo finanční deriváty, tak vám po drátech běhají jedničky a nuly. My to zlato reálně vozíme do České republiky a reálně ho posíláme zákazníkům. Takže někdo ho musí bezpečně přepravit do bezpečných trezorů a z bezpečných trezorů ho zase bezpečně doručit až k zákazníkovi. A když ho ten zákazník posílá zpátky, tak ta cesta se vlastně opakuje jenom opačným směrem a to jsou prostě reální náklady. To nejde udělat za nula. My to umíme velmi efektivně, protože dneska jsme opravdu jako velcí, máme víc jak 100 000 zákazníků, ty obraty jsou obrovský, ale prostě za nula to nejsme schopni udělat. Jo? Prostě byť jsme velmi efektivní, tak za nula se nám to nepodaří. Druhá věc, která tam hraje roli, tak je ta velikost. Kilo zlata je zhruba jako mobilní telefon a to nesmíte mít ten velký, nesmíte mít provočko. 1 gram je taková šupinka menší než nehedná malíčku a to nesmíte mít velký prsty, jo. Takže je to taková šupinka, která je na takové plastové kartičce zatavená pod folií, kdyby foukl průvan, tak to odnese. No a teď si představte, že máte 1000 gramů na jedné straně, v jednom kuse a 1000 gramů na druhé straně, každý gram zabalený zvlášť. Taková šumka nakrájená na kolečka a každý kolečko samostatně zabalený. No je evidentní, která ta strana bude dražší. Prostě to balení po jednom kolečku šunky prostě musí stát víc peněz. A to se projevuje v prodejní ceně. Takže když si vezmeme, já tady mám datum 12.8., to znamená v jeden den jsem si vzal čísla a vy, když se podíváte, tak v jeden den stál 1 gram 3337 korun. Případně ekvivalent v euru. Ale už když jste si kupovali 20 gram, tak ten stál 52 000 a 1 gram v tom 20 gramu stál 2616. Když jste si kupovali 100 gramovku, tak to bylo skoro 250 000, ale 1 gram v té 100 gramovce už stál 2475. A kdybyste si koupili kilovku tenkrát za 2 395 000, dneska jsme na 2 600 000, jo, prakticky, tak ten gram byl za 2396. To je obrovský rozdíl. Vidíte, že ta křivka prudce padá a pak se tak jako pokládá na ležato. A ta výkupní cena, ta je jenom jedna. To znamená, ten rozdíl mezi tou prodejní a tou výkupní cenou, to je ten spread. Takže vy, když koupíte 1 gram, tak budete relativně dlouho čekat, než dožene ten rozdíl mezi tou prodejní a výkupní cenou, právě protože si kupujete to jedno kolečko šumky zabalené samostatně. A čím větší slitek kupujete, no tím výhodnější podmínky máte, tím je to lepší, tím je to příznivější. A poměrně významně. Češi jsou velmi chytří, Slováci taky. Nejoblíbenější je 10 gram a ten je zhruba tady. To znamená, už v polovině cesty, jo, už jenom od 10 gramů vejš, už jste na půli cesty k těm nejlepším sazbám. Samozřejmě nejlepší je pak na kilovce, jo, nebo potom na maxu, to už je pro podnikatele, kde je to zhruba kolem 4%. No a nám se podařilo, že jak jsme pro naše zákazníky vytvořili tu možnost spořit do velkých slitků, tak jsme vytvořili iPlan Gold a iPlan Rentier, který se pohybují tady v tom záběru té křivky a skutečně umíme zákazníkům díky digitalizaci a digitálním technologiím, tak umíme to zlato v 21. století, tak jim umíme zprostředkovat podmínky v podstatě velkých investorů. Funguje to vlastně tak, že dokud to zlato leží u nás v trezoru, tak leží ve velkém slitku. Nakupujete vlastně zlato ve velkém slitku, to znamená za velmi výhodných podmínek a vy můžete u toho goldu jednou ročně si poslat velkou cihlu, ale kdykoliv si můžete poslat menší slitky. Ten důvod, proč je tam jenom jeden jako slitek ročně, tak je ten, že my ho tam dáváme bez marže, že chceme fakt jako nejlevnější zlato a nechceme, aby to zneužil nějaký spekulant, jo? Ale můžete si jich koupit, kolik chcete, jo? Kilovky bez jakéhokoliv problému.
ale kdykoliv si můžete posílat zlato domů, prostě hele, našetřili jste si peníze, máte ve zlatě příklad 100 000, chcete domů unci, dáte pokyn, do 48 hodin expedujeme a máte to doma. Jo, čili velmi jednoduše můžete vyzvedávat zlato ze svého váhového konta. Stačí vám k tomu počítač a mobilní telefon. Velmi jednoduše můžete zadat pokyny k odprodeji a poslat si peníze. A pozor, nemusíte prodávat celý slitek. Prodáváte přesně tolik, kolik potřebujete a do 24 hodin, druhý pracovní den nebo provozní den, tak vám posíláme peníze na účet a používáme eura, koruny, polský zloty, maďarský forinty, všechny evropské měny. Jo? A umíme dokonce teďka nejnověji, když obchodní partner, třeba dealer motorových vozidel, zdravíme Kyju Malacky, tak má u nás iPlan Max, to znamená má svoje konto na zlato, tak vy umíte převést to zlato a tím pádem přímo zaplatit a dokonce se dostanete s rentierem a goldem jako výrazně níž, ještě na nižší spready. Ještě získáte navíc 0,7% v rentieru a 2,7% jo, získáte z toho spreadu zpátky v goldu, čili extrémně výhodné podmínky. Přitom kdykoliv na těch váhových kontech, jo, kdykoliv můžete vybírat v penězích, dáte jednorázový pokyn. Na obou dvou, když dáte ten pokyn jako trvalý příkaz, tak to funguje vlastně jako renta. Můžete těch rent mít několik, můžete si platit studium dětem, stejně jako důchod, nebo hypotéku, nebo při ztrátě zaměstnání, nebo nějakém úrazu si zapnete prostě nemocenskou a dokud ji nevypnete, tak vám to běží. Jo? Můžete si vybírat ten základní slitek, ale i menší slitky. A můžete to zlato převádět na jiná konta. A všechno to funguje velmi jednoduše, velmi rychle. V podstatě pokud používáte internetové bankovnictví, tak ten systém je velmi obdobný. Dámy a pánové, nám se podařilo vytvořit, díky tomu, že jsme k tomu našemu systému vytvořili systém pro občany, iPlan Gold a iPlan Rentier, který má všechny ty možnosti, tak jsme vytvořili i konto pro podnikatele, čili živnostníci, podnikatele, spolky, jakékoliv IČO si může otevřít iPlan Max, to znamená, to je obdobný princip jako Gold Rentier, jenom je na velikánském slitku, má samozřejmě svoje niance a vlastně najednou můžete přijímat přímo platby ve zlatě a můžete dokonce inzerovat, že přijímáte platby ve zlatě. Čili zákazníci, kteří si našetřili třeba na svatbu, tak můžou v dané restauraci vlastně tím, že zaplatí zlatem, že rovnou to zlato převedou, tak vlastně získají finanční 2,7% navíc. Prostě jsme vytvořili systém, který je extrémně jednoduchý jenom přiložením mobilu k terminálu. Jo? Ten terminál má podobu karty. Tak jsme vytvořili, že naši klienti získávají navíc, no a pozor, ty firmy a podnikatelé získávají také. Takže opravdu Ibising Gold dneska posunul zlato do 21. století a díky digitálním technologiím my umíme do 48 hodin ze všech produktů expedovat zlato zákazníkovi domů, což se vám na finančních produktech nikdy nepodaří, ale zároveň umíme to zlato spravovat velmi efektivně, velmi jednoduše za velmi výhodných podmínek. Zlato dramaticky roste. Je to dáno tím, že sami vidíte, co se ve světě děje, jak je na tom ekonomika, jak roste zadlužení. Francie zkoušela snížit svoje dluhy z 6% na 5% a padla tam už třetí vláda. Jo, prostě neumíme to zabrzdit, něco se děje. Nechci teďka rozebírat ty jako příčiny. Prostě v dolarech zlato vyrostlo o 43% za poslední rok. V amerických dolarech zlato roste jako diví. Díky tomu, že hodnota dolaru klesla, tak v české koruně zlato vyrostlo jenom o 30%, nebo těsně pod. Jinými slovy, díky silné koruně teď je vhodná příležitost docela to zlato nakoupit. Uvidíme, jak se bude vyvíjet budoucnost. Jo? Možná dolar zůstane dole, bude ho tam držet Donald Trump, může být. Možná Evropa půjde nahoru a skutečně budeme dynamičtější než Amerika a to okno a tu sílu našich měn si budeme užívat. A nebo se naopak stane to, že ta regulovaná Evropa prostě neustojí ten konkurenční tlak, ty drahé energie, jo, a tyhle ty věci najednou přinesou nějaký kolísání na euru nebo na koruně a najednou ten pohyb ve zlatě může být ještě mnohem dynamičtější. Byť jsme nahoře, tak může být ještě dramatičtější než jindy. A propos, když se podíváte na prognózy bank,
tak ty banky dneska predikují vývoj na $4,000 a výrazně víc. JP Morgan dokonce uvedl prognózu, že pokud se jenom 0,5%, je to optimističtější verze, ale pokud se 0,5% investic v Americe přesune do fyzického zlata nebo do jiných aktiv, opustí Ameriku, tak můžeme na zlatě očekávat cenu $6,000, jo, což je z dalších 80% navrch. Jo? Takže jako skutečně ten potenciál růstu zlata je v podstatě nekonečný, protože ty náklady rostou a příliš mnoho firem centrálních bank klientů má zájem o fyzické zlato. Zlato nikdy nebylo levné a nikdy levné nebude. Dokonce i když zlato slevnilo, tak jako bylo relativně drahé. Takže čekání na lepší cenu si myslím, že se nenaplní. Samozřejmě platí to, co jsme řekli, že IBIS pro naše klienty zařídil. Umíme prvodržitelský zlato velmi bezpečně, jednoduše, rychle. Najdete si variantu, která vám vyhovuje. Žádná z těch variant vás k ničemu nezavazuje. Nemáte tam žádnou negativní motivaci. Pokud chcete, můžete využít Trezor, ale do 48 hodin vám vaše zlato expedujeme na vaši adresu. A máme garanci výkupu, že velmi jednoduše, velmi rychle se od vás zlato vykoupíme, aniž by to bylo závislé na tom, jestli se nám v tu chvíli daří nebo ne, protože my to zlato prodáváme zpátky do rafinerie. Ta rafinerie to po nás chce. Svět je na spoustě nejistot, od válek, ekonomiky, politiků, jo, těch rizik je extrémně mnoho. Myslím si, že když nás zlato provází 6,5 tisíce let, že nás ještě i do budoucna dovede a tvoří takovou bezpečnou, a děkuji za upozornění, nastavil jsem si upozornění, že už to trvá hodinu, byl jsem dlouhej, ale trefil jsem konec. Dámy a pánové, děkuji za pozornost, končím prezentaci a jenom se vrátím k tomu poslednímu obrázku, že si skutečně myslím, že zlato má pořád zlatou budoucnost. Takže díky za prezentaci, za vaši pozornost a jdu se podívat do chatu. Vidím, že prezentace fungovala. No a pokud chcete, tak využijte příležitost a pokládejte svoje dotazy. Vždycky jsem chvilku v napětí, protože já vidím jenom ty kolečka, kolik je tady účastníků. Vždycky si říkám, všechny jsem uspal, nikdo živej tam není. Tak možná co jenom zamálejte, jestli jsem mluvil do obrazovky jenom tak jako natvrdo, anebo jestli tam je někdo živej. Jan má zapnutou kameru. Jane, děkuji. Děkuji Ivaně, děkuji paní Jakubínské, srdečně zdravím. Děkuju. Živý člověk. Díky moc. Tak, přátelé, objevují se nám první otázky, jaký je rozdíl mezi nákupem a prodejem u 10gramového slitku. Jujda, to bych to musel dopočítat a teď budu velmi jako přes palec. U těch 1 gramů to je 28%. U toho 10 gramů jste někde po 20, já si myslím, že je tam 16, ale musel bych se teďka podívat do toho přímo do té kalkulace. Zdravím všechny, kteří se odvážně ukázali. Díky moc. Jo, takže je tam ten rozdíl menší, jsme zhruba na polovině, jo, čili kolem 15, plus minus nějaký drobný, jo. Dobrý večer, je možné se stavit v Moravských Budějovicích na osobní schůzku? Děkuji, bylo to super. Hele, osobní schůzka ve smyslu třeba prodeje, převzetí nebo prodeje se dá udělat, pokud jako přímo v Moravských Budějovicích, pokud to tam máte blízko. Jinak pokud se týká obchodu, tak spíš doporučuji obrátit se na svého finančního poradce nebo pojišťovacího poradce svého okolí. V drtivé většině případů to mají v nabídce, anebo případně na naši zákaznickou linku a domluvit se tam, my jsme schopni zprostředkovat ten obchod i na dálku. Jo, a samozřejmě pak se dá domluvit vyzvednutí zboží, jo, i v Moravských Budějovicích, ale je tam potřeba domluvit termín, jo, protože se to musí přemístit z Trezoru do Moravských Budějovic. Takže ano, šlo by to. A kdybyste se chtěli setkat se mnou, tak si musíme zavolat. V prezentaci je telefonní číslo, tak není problém se domluvit a pak se můžeme když tak někde potkat, protože jezdím po celé republice. My jsme v České republice 3, Filip Horáček, Petr Kohoutek a já, na Slovensku Braňo Riečan, čili se mnou nebo s kterýmkoliv z kolegů se dá když tak domluvit schůzka, a pokud třeba jste obchodní zástupci, tak určitě jsme schopni vám poskytnout servis a veškeré informace.
Vidím dvě zvednuté ruce. Nevím, jestli je to jenom ten pozdrav, nebo jestli se hlásíte. Tak asi pozdrav. Tak děkuju moc. Zdravím Pavla Kročáka, zdravím paní Ivanu. Špičková přednáška. Ano, Špičák má špičkovou přednášku, rozumím. Děkuju. Děkuju za pochvalu. Takže přátelé, pokud vás ještě něco zajímá, tak pojďme toho využít a pokud ne, klidně si zapněte mikrofon. Teď už si povídáme, teď už můžete. Jasně. Pokud vám funguje mikrofon, já mám zapnuto, já mám zesíleno, takže měl bych vás slyšet. Neslyšíme zatím. Poprosím režii, jestli u paní Ivany jde zapnout na dálku mikrofon. To asi ale nepůjde, to asi musí být na vašem počítači. Teď ho má zaplý. Hele, pokud to nefunguje, tak když tak napište ten dotaz, odpovíme, jo, zkuste aspoň třeba v bodech a budu se snažit jako odpovědět. Pardon. Dneska máme takový tichý. Já vidím, že mluvíte, ale fakt vás neslyším. Ještě jsem se nenaučil odezírat z úst, jako to ještě budu muset zvládnout, jo. Ale zkuste když tak napsat, budeme se snažit. Tak vidím, že už se něco píše. Přátelé, jinak samozřejmě záznam vám bude k dispozici, čili pokud by vás cokoliv zajímalo, hele, o tom zlatě se dá mluvit hodiny. Jo, tam je spousta zajímavých záležitostí, zajímavých niancí, s kterými se dá pracovat, ale pořád platí, že to je vlastně, upřímně řečeno, je to strašně jednoduchý produkt. Jo, spontánní znalost je extrémně vysoká, jo, prostě lidi vědí, jo, takže jako není na tom zas tak nic složitýho, všechno je na tom principu nákupu, prodeje a v okamžiku, já jsem byl původně klient Ibisu, než jsem pro Ibis začal pracovat a bylo to přesně z toho důvodu, že mám jistotu, že nakupuji zlato přímo od firmy a přímo od výrobce a hlavně, že prostřednictvím Ibisu i ten výrobce to vykupuje, takže vím, že to funguje rychle, mám to vyzkoušeno, takže můžu doporučit. Hele, fakt se mi tady žádný dotaz neobjevuje. Paní Jakubinská, už. To je divné, nevím, proč mi to nejde. Když dospořím e-plán rentier a zatím vydělávám, když dospořím, co byste mi poradil? Rozdělit třeba a začít spořit další Lady Fortunu? Pozor, vy nikdy e-plán rentier nedospoříte. Vy v e-plánu rentier spoříte do základního slitku, který je 10 unce, ale těch slitků je tam jakoby nekonečná řada, čili vy když spoříte do jednoho, tak automaticky pokračujete do dalšího, jo? Čili nemusíte se bát jako horní hranice. Hele, nemáme strach, že byste nás vykoupila, nechci vás podceňovat, jo? Ale myslím si, že ve zlatě jako fakt ty stropy dokážeme ustát. Čili na tom e-plánu rentier je výhoda ta, že vy vlastně nakupujete v takovém jako optimálním slitku, optimální poměr cena výkon, a nakupujete, on ten slitek je zhruba jako kreditní karta, jo, velký, takový trošku tlustší, 311 gramů a samozřejmě, když budete chtít, kdykoliv si ho můžete poslat domů. Buď to přímo tu 311, anebo si můžete domů poslat třeba menší slitky do 100 gramů, jo, to vychází. A záleží na tom, jakoby u zlata vždycky záleží, co je cíl. Někdo má cíl, že chce mít to zlato doma, protože ho bude někomu rozdávat nebo něco, tak si ty slitky vemte domů. Někdo má cíl, že říká, hele, já to chci mít u vás, protože to je pro mě teď jako relativně optimální, nemám o to obavu, jo, ale zároveň mám možnost, že kdyby se cokoliv dělo, nějaká ekonomická nestabilita, měnová reforma, no tak dávám pokyn, beru si zlato domů, jo, a chci ho mít doma co nejdříve a vlastně si můžu teprve v tu chvíli třeba vybrat menší slitky. Dneska jsem zrovna s klientem řešil vlastně takový ten dotaz, ale myslím si, že jak je teďka ta válka na Ukrajině a na předním východě a není to dobrý, tak spousta lidí říká, hele, a co když teda bude válka? Co když někde, klient mi říká, hele, co když někde v helmě, v neprůstřelné vestě budu opouštět republiku, tak co to zlato?
no tak si vyberete slitky a vemete si třeba asi menší slitky, jo, v tu chvíli, jo, protože najednou ty slitky můžete používat jako na praktické jako použití. Byť třeba si myslím, že v nějakých katastrofických, teď nemalujem třetí světovou válku, jo, kdyby byla jaderná válka, tak největší cenu má paštíka Májka, jo, ale v okamžiku, kdy byste opravdu něco zvažovali, tak třeba asi se vám budou víc hodit menší slitky, byť ekonomicky jsou jakoby dražší, jo, ale pokud budete třeba předávat majetek vnoučatům, tak zase naopak se hodí prostě vzít podle počtu vnoučat, jo, vzít jako velký slitek a distribuovat ho takhle. A nebo si prostě jenom zapnete rentu a vlastně si z toho uděláte pěknou penzi, pěkný příjem v jakékoliv situaci, kterou budete potřebovat. Jo? Takže ten rentier vám vlastně nechává pořád jako otevřenou celou paletu možností. Můžete jít do peněz, do slidků podle vlastního výběru, do toho základního slidku, můžete dokonce z toho rentieru přímo zaplatit, jo? Když budeme mít ty partnery iPlan Max, jo? Teď se to rozbíhá, je to novinka v letošním roce, to je 10letý projekt, to ještě potrvá, než se ti partneři rozšíří, jo? Ale v podstatě jako už tím můžete jako i financovat tyhle ty věci. Jo? Já se tady podívám, pokud se tedy rozhodnu investovat do zlata, budu chtít nyní investovat na začátku za 50 000 a postupně přikupovat, abych měnila peníze na zlato, co tedy musím udělat? Zřídit iPlan Rentier nebo, hele za mě, iPlan Rentier je optimální, kdybyste si to chtěli představit, zkusím na to dát jako odpověď, nejefektivnější, nejrychlejší, nejlepší poměr cena výkon iPlan Gold. Je to, když si koupíte jakékoliv zlato, tak v iPlanu Gold nejrychleji vyděláváte. Když to zlato jde nahoru, tak iPlan Gold je první. Vyhrává jednoznačně, první vám vydělává peníze navíc. iPlan Gold je takové běžné váhové konto. Jo, teď to přirovnávám jakoby k bankovním produktům. iPlan Rentier je takový spořák, takový spořící váhový konto, takový jako závodní, takový jako vytrvalostní běžec. Jo? iPlan Rentier je vhodný v okamžiku, kdy míříte třeba na 10-15 letý horizont a dál. Jo? Tak ten Rentier je jako, on nakonec bude lepší než ten Gold, jo? Ale musí to trvat. On potřebuje čas, aby jako toho Golda dokázal porazit. Jo? Čili za mě nejlepší je Gold, zhruba do 10-15 let, nad tímto horizontem iPlan Rentier, ale můžete si pořídit oba dva, mnozí obchodníci to umí a vlastně kombinujete oba dva, tak jak máte třeba běžný účet a spořící účet, tak stejně tak můžete kombinovat vlastně Golda a Rentiera a máte vlastně stejný princip, který můžete uplatnit. Jo? Samozřejmě, když chcete investovat nějakou větší částku, u zlata je docela důležitý, jakým způsobem do té pozice vstoupíte, čili doporučení je vždycky třeba část těch peněz investovat jednorázově, třetinu až polovinu, jo, tím pádem si vytvoříte nějaký základ a zbytek té částky, kterou chcete investovat, tak začít rozpouštět během nějakého času, který do toho chcete vložit, třeba během půl roku nebo tří měsíců nebo delší doby, to je jedno, ale prostě platíte, přikupujete, no a pak je ten scénář, že buď to jste koupila výhodně a to zlato jde nahoru, tak ta první část vám dělá tu lepší, jakoby stahuje tu průměrnou cenu dolů, no a nebo jste koupila v okamžiku, kdy cena byla na vrcholu a teďka zrovna jde dolů a tím, jak přikupujete, no tak vlastně ředíte tu první pořizovací cenu a přikupujete výhodně a zase ten průměr stahujete dolů, jo, čili pokud máte jednorázově větší částku peněz, doporučuji prostě buď to tady takovým tím kombinovaným způsobem, nebo tím pravidelným průměrováním prostě nakoupit za průměrnou cenu. Ale samozřejmě vždycky je lepší a myslím si, že to máme všichni tak jako zažito, že prostě když tu investici děláte průběžně a vytváříte si tu rezervu průběžně, tak já dneska říkám i mladým lidem, hele, i 100 koruna, kdybyste si ji dávali každý týden bokem, protože to dokážete ušetřit, no tak ona vám za pár let udělá jako docela divy, jo, a budete překvapení, jakou rezervu jste si dokázali vybudovat. Je to prostě princip jakýhokoliv spoření, doporučuji to využívat takhle, jo. A co ty slitky? Můžu mít u vás v trezoru nebo doma a jakmile bude potřeba prodám, anebo proměním za 1 gramové v případě nouze, jinak už chápu, co říkáte. Jo, můžete mít u nás nebo doma, je nám to v zásadě jedno, vždycky jako je máte prva u nás a pak je můžete mít doma, čili dá se to udělat jako postupně a samozřejmě v okamžiku, kdy máte Gold nebo Rentier, tak máte pořád otevřenou možnost si vybrat, že si vezmete třeba menší.
Jo? Či nakupujete ve velkých, ve výhodných, ale kdybyste chtěla, vemete si menší. Jakmile máte e-plán profi nebo jednoráz, tak tam se hned na začátku rozhodujete, jakou gramáž chcete koupit a tu kupujete. A to už nezměníte. Protože od prvního okamžiku nakupujete ten cílový slitek, který si chcete poslat domů. Jo, v jednorázu vám ho vždycky pošlem domů, v tom profíku se můžete při sjednání rozhodnout, jestli ho chcete nechat u nás nebo si ho poslat. Jak funguje proces prodeje zlata klientům? Je potřeba pro začátek nějaká registrace. Jasně, obchodníci, když se s vámi budou bavit, tak samozřejmě dneska to je pod nějakou legislativou, jo, či nebuďte překvapení, že po vás budeme chtít občanku nebo zdroj příjmu, je tam pár dotazů, takový to AML, prostě, který dneska je celá Evropa je zatížena tímto bojem se zločinci a teroristy. Docela mě zajímalo, kolik už jich díky tomu chytili. Třeba u Bitcoinu se jim to nepovedlo, jo, úplně, jo, takže uvidíme, mám pocit, že to je spíš, no, nebudu to komentovat, jo, mám na to svůj názor, jo, čili ano, uděláte si u nás registraci a můžete pak využívat kombinaci všech produktů, jo, můžete mít jednorázový nákupy, můžete mít ty váhový konta, jo, můžete jich mít několik, jo, třeba pro děti, my neumíme smlouvy na nezletilé, takže třeba rodiče mají několik smluv a s tím, že je vlastně krmí nebo naplňují zlatem pro svoje děti a jednou se rozhodnou jedním papírem s kulatým razítkem jim tu smlouvu předají. A výhoda je ta, že jim to nespadne do klína v 18, kdy spousta lidí ještě z toho upřímně řečeno nemá úplně rozum, ale že jim to předají ve chvíli, kdy s tím majetkem už budou zacházet s jinou mírou vhledu a odpovědnosti. Čili ano, je to takhle potřeba udělat. Super, takže e-plán Gold zřídím tady přes net, mám raději osobní kontakt, proto jsem se ptala na osobní schůzku. Jasně, jde to, určitě zeptejte se svýho poradce, případně když zavoláte na zákaznickou linku nebo na nás, tak se určitě dohodneme a najdeme řešení. To znamená, já můžu polovinu převést na e-plán Gold z toho, co teď mám naspořeno. Ještě jednou. To znamená, já můžu polovinu převést na e-plán Gold z toho, co teď mám naspořeno, to se řeší další smlouvu už bez stupně poplatků. Hele, nevím, co máte, to bychom se asi museli podívat individuálně, z jakého produktu kam, protože třeba z profíku to nejde, tam už máte nakoupený slitky, čili tam do rentiera nebo do Goldu jako nepřevedete, ale pokud třeba máte rentiera, tak se do Goldu dá převádět, ale museli bychom se podívat na tu konkrétní situaci, to bych asi doporučil potom individuálně, anebo klidně zavolejte na zákaznickou linku. Jo? E-plán rentier mám, výborně gratuluju, myslím si, že dobrá volba. Jaké jsou vstupní poplatky. Hele, tam strašně záleží, jo. My je máme nastavený, tam záleží podle cílové částky, jak se to nastavuje, máme nějaký taxativní nastavení a naši obchodní partneři, díky tomu, že sjednávají třeba desítky, stovky nebo tisíce smluv, tak mají vyjednaný třeba výhodnější podmínky, čili někdy je zajímavý přes toho obchodního partnera si to domluvit přes toho poradce, protože on vám dokáže nabídnout třeba výhodnější podmínky, než byste měla normálně na zákaznické lince. Pro spořivého důchodce bude asi lepší Gold. Může posílat dle finanční situace nepravidelné platby. Přesně tak. Jo, v okamžiku, kdy si chcete odkládat, tak ten Gold je vlastně nejvíc flexibilní. On vám vlastně umožňuje poslat si kolik chcete a je jedno, jestli je to velká nebo malá částka. Nejste tam zavázaní k žádné pravidelnosti, ale hlavně vy můžete kdykoliv vybírat. Vy, i kdybyste poslali něco navíc a teď si řeknete, hele, OK, potřebuju finanční prostředky, tak samozřejmě podle aktuálního kurzu, jo, čili bacha na to, na krátkém horizontu to zlato nemusí jít jenom nahoru, ono umí kolísat, jo, čili ono umí jako jít nahoru, ale taky umí dolů, jo, tak jenom pozor počítat s tím, že prostě zlato je relativně volatilní, jo, čili v tu chvíli se s tím dá jako pracovat. A můžeme alespoň orientačně ty poplatky. No hele, v té maximální výši ty poplatky teďka od 1.10. je zvedáme. Aktuálně nejvyšší poplatky na rentieru, Goldu a Maxu jsou 29 000, nejvyšší poplatek může být až 39 000 od 1.10., čili, ale říkám, to jsme, jo, já vůbec nevím, kde jako
jaká je ta částka, kterou chcete investovat. Jestli chcete investovat 100 korun měsíčně, tak takový poplatek by samozřejmě neměl smysl a přistával by jinde, jo? Čili to se nedá úplně odhadnout, čili ty horní limity jsou zhruba tady a u e-plánu Profi tam ty vstupní poplatky souvisí vždycky s dvouma věcma. Souvisí s tím, jak velký slitek nakupujete, tak vždycky podle velikosti slitku je tam stanovené to vstupní cenové navýšení a hlavně vy, když to vstupní cenové navýšení, jak ho uhradíte? Buď toho hradíte tak, že vlastně každá platba, kterou pošlete, se rozdělí na dvě poloviny. Za polovinu nakupujete zlato a za polovinu z druhé poloviny těch peněz uhrazujete postupně to vstupní cenové navýšení, anebo uděláte to, že to zaplatíte jednorázově a v takovém případě máte až třetinovou slevu. Takže doporučuji, pokud máte na to jednorázově uhradit vstupní cenové navýšení, tak to je asi částka, kterou by stálo za to uhradit jednorázově. A je tam ještě druhý parametr, který je docela důležitý. Samozřejmě u nás, IBIS Gold, to vstupní cenové navýšení je u nás jako vratná kauce. U nás to není jako čistě poplatek, u nás je to skutečně tak, protože my tím motivujeme zákazníky jednak k tomu, aby skutečně dospořovali ty slitky, ať nemáme otevřenou hromadu účtů a nic se na nich neděje, takže motivujeme zákazníka, aby dospořil ten slitek, ale hlavně my ty zákazníky motivujeme k tomu, aby až to zlato budou prodávat, tak aby ho prodali u nás, protože vy, když ten slitek koupíte, máte ho třeba doma, nebo ho máte u nás v trezoru, to je jedno, a dáte pokyn k prodeji, nebo nám ho pošlete, tak my ve chvíli, kdy ten slitek odkupujeme od vás, tak kromě toho, že vám dáme tu výkupní cenu, tak vám k tomu dáme ještě prémii e-plán, která je stejně vysoká jako zaplacený vstupní poplatek. Jo, jako vstupní cenové navýšení. Čili u nás reálně se v okamžiku prodeje slitku vrací ten zaplacený poplatek. Samozřejmě, když jdete do e-plánu Gold, kde je ta kilovka a ta má cenu 2,5 milionu, tak samozřejmě tam jako dospořit 2,5 milionu je docela jako vzdálený most, jo, vzdálený cíl, čili tam je potřeba s tím pracovat trošku jinak. Ale pokud se týká vstupního cenového navýšení, tam bych opravdu požádal, pojďme se na to podívat individuálně, co s tím jsme schopni udělat, jo. Což už se blížíme, ano, pozdravuju. Chtěla bych investovat 2000 korun měsíčně, což je menší částka, čili určitě by to vstupní cenové navýšení bylo nebo mohlo být nižší. Jo, ale to už potom je najít toho konkrétního partnera, jo, s kterým třeba máte vazbu a u koho bychom vám mohli domluvit lepší podmínky. Takže tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Funguje nám mikrofon, hlas. Super. Můžu se prosím ještě zeptat, jestli jsem to dobře pochopila. Vy jste říkal, že v tom e-plánu Profi nebo v tom jednorázu si na začátku musím rozhodnout, jaký slitek chci koupit. A že teda potom v tom Goldu nebo v tom rentieru nemusím. Ale jak pak vím, za jakou cenu to nakupuju, když bych jsem chtěla jakoby tu levnější? Protože v e-plánu Profi nebo v jednorázu si vybíráte slitek a ten slitek rovnou nakupujete a ten vám pak jde taky domů. V e-plánu Gold kupujete vždycky 1000 gramový litý slitek, to je jako nejlevnější gramový zlato, my ho tam dáváme bez maraží, je to prostě fakt jako to co můžete koupit. A teprve v okamžiku, kdy se rozhodujete, že si chcete poslat zlato domů nebo peníze, tak se buď to se odprodává z toho litýho slitku, anebo se berou peníze, odprodává se a bere se menší zlato. Jo? Čili můžete si vybrat slitky až následně. To znamená, v Goldu a v rentieru máte možnost, že ve chvíli, kdy chcete třeba jiné zlato, tak se rozhodnete, já si chci koupit 5 gramy nebo nevím, dcera se mi vdává, tak teďka, to je případ, který jsem řešil, tak ho mám v hlavě, jo, paní se vdává dcera, chce jí dát 100 gramový slitek, tak chce koupit jeden 100 gramový slitek. A ze svých úspor si vlastně veme jeden 100 gramový slitek, který si nechá poslat fyzicky domů. Jo, čili tam se to potom teprve konvertuje. Nevím, jestli jsou teďka srozumitelný takhle na dálku přes obrazovku, ale snad jsem to řekl srozumitelně. Jo, tak mě jde jenom o to potom, když teda říkáte, že si vezme 100 gramový slitek, tak ta hodnota se určí v ten den, kdy si ho bere, nebo? Ano. Vy si kupujete velmi jednoduše.
Je úplně jedno, jestli si kupujete 100-gramový slitek rovnou, nebo jestli si kupujete zlato v goldu, v kilovce, protože vy si každý den nakoupíte nějaké množství zlata za nějaké peníze. A v tu chvíli, jako vám roste, tak jak roste cena zlata, tak oba dva ty slitky, když zlato roste o 10%, tak oba dva ty slitky zvednou svoji cenu o 10%. A s další platbou zase nakupujete příslušné množství zlata. A teprve v okamžiku, kdy se rozhodujete, tak my odprodáme to zlato v té kilovce a za ty peníze, které odprodáme, tak vám nakoupíme jakoby ten menší slitek. Dokonce tam, a to už jsme v technické nianci, kterou jsem dneska nechtěl úplně prezentovat, protože je složitější, dokonce tam vracíme částečně ten vstupní poplatek. Zjednodušeně, kdybyste měla koupený celou kilovku a prodávala jste půl kila, tak vlastně my půlku vstupního poplatku použijeme na ten nákup toho menšího slitku. Kdybyste brala půl kilovku, tak si berete tak alikvotní díl vstupáku použijeme na ten menší slitek, ale to už je složitost, kterou když bychom teďka začali rozebírat, tak na onlineu si zamotáme hlavy. Ale jako reálně prostě umožňujeme zákazníkům přesednout z těch velkých slitků do těch menších. Jasný, super, děkuju. Tak, pokud mám slitek dospořený u vás v trezoru, platím něco za uložení, nebo je to v rámci smlouvy, je to zdarma. U nás skutečně klient nemá žádnou položku za uložení v trezoru. Je jedno, jestli platíte nebo ne. Prostě nakoupil jste zlato v goldu, v rentieru nebo v profíku a necháváte si ho ležet u nás, máte to přímo ve smlouvě, tak nemáte žádné náklady, nic vás to nestojí. V okamžiku, kdy dáte pokyn, tak vám to pošleme domů. Ve všech produktech, tam je to stejný. A když nemám svého poradce, tak přes infolinku bez výhod. A nebo případně, když nám zavoláte a řeknete, odkud jste, tak vám můžeme doporučit poradce nebo se do toho nějak angažovat. To už, republika je velká, čili já neumím běhat jako po jednotlivých klientech, to úplně není náš job, ale jako jsme schopni vám doporučit v lokalitách, když mi řeknete, odkud jste, v jaké oblasti se pohybujete, tak určitě dneska školíme po celé republice. Těch partnerů je skutečně víc než 300, prodávají nás řádově tisíce obchodníků, čili určitě vám doporučíme někoho v místě, kdo vám tu službu dokáže nabídnout za poměrně výhodných podmínek. Tak snad jsem paní Zlatě odpověděl. Přátelé, proletěl anděl, vypadá to, že další dotazy nejsou, anebo se přerušilo spojení, to ještě nevím. Zlata potřebuje zlato, rozumím, chápu. Takže určitě, když tak zařídíme, nejjednodušší varianta, napsat do mailu spicák@ibisingol.com, nebo na mýho kolegu Petra Kohoutka, případně Filipa Horáčka, jsme schopni vám doporučit naše obchodní partnery, případně se angažovat a nějakým způsobem, určitě vás nenecháme čekat, nebojte. Jsme samozřejmě rádi za důvěru a myslím si, že i těch 100 000 klientů je důkazem toho, že opravdu ta dynamika a to, co dneska IBIS nabízí, jak jsme to dokázali zjednodušit. Jenom, když teda ještě na závěr bych se pochlubil, máme víc jak 100 000 zákazníků, to se nám podařilo v červnu. Těm klientům, když jsme se dívali historicky, tak naši klienti, když vemete, za kolik nakoupili zlato a jaká je prodejní cena toho zlata, tak vydělali 6,5 miliardy. Na těch převodech mezi těma kontama, tak už máme první 0,5 miliardy obrat. To znamená, klienti převedli zlato za 0,5 miliardy, tak už ho převedli mezi těmi konty. Dokonce jsme počítali, že klienti sice převedli 0,5 miliardy, ale 107 milionů jim to zlato vydělalo, čili oni zaplatili jenom 393, jestli si ty čísla správně pamatuju, 393 milionů zaplatili, ale 0,5 miliardy převedli, čili to zlato jim vydělalo 27% průměrně. Samozřejmě někomu víc, někomu míň, podle toho, jak dlouho tam měl. Ale prostě ukazuje se, že tyhle ty věci, tím, jak je to prostě v mobilu, je to jednoduchý, funguje to, tak to ukazuje, že prostě tohle to má budoucnost. No. Takže budeme se těšit, zvlášť v dnešní době, díky panu Láškovi i vám za InfoSky. Děkujeme za pochvalu.
Děkujeme moc, to nás samozřejmě těší a je to pro nás závazkem dodat ty služby i do budoucna, protože trh nespí, popojíždí dál a budeme se určitě rozvíjet. Takže hele, díky moc za vaši pozornost. Velmi mě těší, že jste vydrželi takhle dlouho. Opravdu si cením toho, že ve svém vlastním volném čase, ve večerním programu, kdy určitě v televizi je spousta zajímavých věcí, to říkám trošku ironicky, omlouvám se, jo, mohli jste se účastnit předvolebního boje, jo, nebo něčeho podobného, nebo slyšet jiné poplašné zprávy, takže jste ten čas věnovali mě a společnosti Ibizin Gold a je nám ctí, že vám můžeme posloužit. Díky moc, kdyby cokoliv, využijte, prosím, dejte nám zpětnou vazbu, budeme rádi, případně pro vás připravíme webináře, které by vás zajímaly, takže budeme rádi, když na nás budete komunikovat a dáte nám najevo, co by vás zajímalo a rádi vám to dodáme. Ale díky moc, přeju vám krásný večer a hlavně přeju vám všechno, co je nad zlato. Zdraví, lásku, štěstí, jo, takový ty podstatné životní věci, protože to zlato je jenom prostředek a ty důležité věci jsou trošku někde jinde. Takže hele, díky moc, ať se vám daří, je mi ctí, že jste vydrželi a přeju krásný večer. Mějte se, nashledanou.